To řeknu holky jednoduše, já už se tady o nic snažit nebudu, nemá to cenu. Jestli ho některá z vás chcete, tak... A týpek, díky za růžičku. Děkuji za další odvěc. Tak jdi ven, hned. Fajn. Nech toho zlato. Co se to děje? Honzo, já tě miluju hrozně, mám dědu. Disku. Honzo, prosím, já tě hrozně, hrozně mám rád, prosím, prosím. Dědu, p***a, vypadni z mýho bytu. Je to pravda. Takže ahoj klidičky a zlatička, vás vítám u nového How videa. Je to zase z Alzy, ale tentokrát to je jedna pecka věc. Shopaholic Adele vyhodila Honzu rozchod. Můžeš se vrtit okolo, když lidé chceš jinak ničit. Lidi, dáme 4000 lajků. To lidi, nový promín. Ne, je to dobrý. Mě baví, jak ten týpek to má v p***i úplně. Ha! Zlato, ano. Chceš ještě najít pítí? Ne, děkuji. A musíš pít. Nechci teďka. Jsem ti chtěla něco udělat. Ne. Cože? Kámo, tak jasný no. Prostě ona má nějakou poruchu podle mě, jakože fakt... Já jsem viděl nějaký video, kde ona prostě je úplně na prášky z toho, že jde prostě... dávat třeba duel s někým jiným a ona je z toho úplně v p***i. Ale totálně. Kámo, co to je za livestreamy? Proč tam někdo posílá prachy, když oni prostě držejí hubu a tam se prostě nic neděje a dostávají peníze? Já tady mám prostě naprostej jakoby mental breakdown, když 30 vteřin nemám o čem mluvit a říkám si, hej ty vole, když, kámo, já tady prostě 30 vteřin nic neříkám, nebo se vůbec nic neděje. To je hrozný, když to je fakt jako prostě nudný stream a týpek tam prostě reálně jenom ten stream lidi zapnou, jen aby děkovali za ty dárky. Lidi, ode dneška zapínám novou challenge, když pošlete donate a napíšete pod něj třeba 5x míč, tak budu muset udělat 5x. Si. Ice cream, yes. To budou třeba 3x dance moves, jo? A pak třeba, když pošlete třeba pade a napíšete k tomu 4x dog. Hav, a kapámo, prostě, pak nevím, prostě 4x ukončení, tak nedá se svítit a prostě půjdu dolů za rodičema a... Jo kámo, on streamuje s ní, já už to chápu, ten druhý stream je jakoby její telefon, tak to si děláš p***. Oni prostě mají oba zaplay ten stream, ale vlastně běží jenom jeden. Oh, můj bože. Uživatel Jolana Luky se stal 887. člen v týmě. Lásko, jdu si dát nabít telefon, ale budu stát, jo? Tak já potřebuji hnem, ale... Píporán. Doufám, že se mi to nevytne. Mám 1%. My už spolu nejsme, nechci můžeš dělat, co chceš. My už spolu nejsme, tak si můžeš dělat, co chceš? Hm. Co se mi konec to? Nebude, že to nechceš. Modelu na prvníčovou, který jste viděli. Přesně svobodný. Musíš to tahat z toho. Yes! Může být tam nějakou chvilku hodná? Já tě nebudu stát v cestě. Lásko, tak mi to fakt ale zničíš. Tak to netahej. Čeho, ještě mám fakt dost. Co za to táhni. Já jsem dneska takový unavený, jo. A to jsem spal jako i dlouho. Mně ty lidi přijdou úplně vylízaný, jakože i on, jako, hele, ona je úplnej, jakože úplnej, on je taky úplnej, ale přijde mi, mě na něm mi něco nesedí, od té Adele to víš,
Ale na tomhle týpkovi mi něco nesedí. Fakt jako, že něco prostě mi na něm vůbec nesedí. Tam oni se hádají a jsou vedle sebe a říkají: jo, už, já už s tebou nechci bejt. Díky za růžičku, díky za růžičku, díky za srdce z prstů, díky moc, díky, díky za růžičku, díky. Díky za korálek. Tam jsou prostě nemocní lidi, co by se měli jít léčit. Co by se měli prostě někam zavřít a něco se s nima dělat. Co to je? Hedička. No, pojďme se tady podvádění. Už máš listy, Jinko. Určitě, že tady budeš. Chci, aby se začal zbalit věci. Dobře. Chci, aby si začal balit věci, dobře. Děkuji. Děkuji. Jsou prostě nemocní lidi. Děkuji, děkuji. Jsem manažerka. A co děláš? Kde to tady? Tak by dostal panášku. Době volný. Já nevím, že si ty lidi myslej, že ten týpek je s ním dobrovolně. Jakože, aby si byl, si šopohlik Adel, tak musíš být prostě na hlavu, anebo totální socka, která v tom vidí jako vidinu peněz. Že s ním budeš a vyděláš si díky tomu prachy, protože prostě budeš dělat tyhle... Děkuji, Jolana. Začni balit a měj zaplej stream, ať když tak můžeme zasáhnout, kdyby něco. Jako co uděláš? Pošleš srdce z prstů? Jakože abys mu dala podporu, nebo... Já to řeknu, holky, jednoduše, já už se tady o nic snažit nebudu, nemá to cenu. Jestli ho některá z vás chcete, tak... A týpek, díky za růžičku. Děkuji za další odvěc. Já prostě, týpek jede grind prostě. A týpek, když tomu Honza nic neodpovídá, tak jenom vám dává najevo, že to jinou holku chce. Tak se podívej, jak se chováš. Nechvítaj po mně. Běž pryč. Já tě tady nechci. Už to pochop. Já tě tady nechci. Rozumíš tomu? Jo. No tak čau. Můžeš hned. No hned? Fajn. Nechceš? Ty si mu nechceš být. Ne. Chováš. Tak se nediv. Co se nediv? To je každý den. S tebou taky, no. No jasně. No jo. Co jí už se ozývám? Tady budeš ticho, to je můj pronájem. Jak jinak? Kámo, to je magor, to je magor, tady máš ticho, to je můj pronájem. Je to můj pronájem, budeš ticho. Já je na 96. Nevypnu. Tak se jdu s jakým jiným. Tak mi to pošle, ne? Tak po co ti je? No tak vidíš. Tak mi máš rád práce. A jdu na slovo a zbavíš si věci za minutu, díka na to. Děkuju za ružičku. Jo, já taky ne. Asi nerozumíš, jsi špera. Neboj tady, já dneska odejdu. Ok, Honza odchází. Já si nabiju telefon a jdu. Honza jde pryč prostě. Chce to, má to mít. Ne, nemusíte lidi, nemusíte mi posílat dárky. Ne, nemusíte mi posílat dárky. Jakoby tenhle stream vlastně není jenom o tom, že vám děkuju za ty dárky a o ničem jiným, ale... Nemusíte mi je posílat, lidi nemusíte mi to jako posílat, fakt ne. Lidi neposílejte mi donate a určitě nedávejte follow na můj Instagram blaha.o a určitě nesledujte YouTube ty bláho a už vůbec nikdy v životě a já to ani nenapadne prostě, fakt to nechci, neposílejte donate. A máš kam jíst, ano. Slato, máš tam babrouku. Děkuji za koja. 4000 lidí, jako vážně. Ne, stopím na to, že Lenku, děkuji za další fotky. Honzo. Ano. Ne, stopím na to, že jsi ty šedla. Ano. Honzi, můžeš se zase teďka narobilo, aby u toho byly lidi. Já to řeknu jednoduše, protože já nejsem až taková stejně, jak si každý měsíc. Jestli chceš být s jinou, já ti stát v cestě nebudu. Já tě nechám jít. OK.
kdyby si se ke mně líp chovala. Tohle ty nemusíme to řešit. No. Ty to samý, no. Tak nás půjdeš odpovědět. A nekud toho hlavu. No co ti mám říct? Jak ti říkám, kdyby si se chovala jinak, tak tohle nemusíme ani říct. No já to budu řešit. Na jednu. Žádný na jednu. Já teď rozhoduju, tady bude. Se no, to ne, ne, no. To ne, no. Tak to dál nejde. Nejde, no. Až pravdu. Co to nevíš? Nejde. No, proč tady to ještě seš? Proč tady ještě seš? Neboj, vypadnu. Takže se na mě chceš být? Nevím. Já tě miluji. Když jsi mě miloval, chová se ke mně jinak. To jsi pravda. Ne, takže už prostě... Si no, ale dupat si v mém pronajmu nebudeš. Dupat si v mém pronajmu nebudeš, do zbláznil jsi se! To je moje zem! Tež. Konec. No tak dělám, hned. Fajn. Nech toho zlatu. Co se to děje? Tak jdi hned ven, okamžitě. No tak já jdu. Nech to. Klasika. Klasika, klasika, to jsou prostě schizofrenický ženský psychopati. Jak to být s tebou? Když se nechá být, tak se k ní chováš jinak. Já nebudu schovat slovo, jak písek. No a tak to auto jen nejde. A to ty hledy jen použil. Co to? Chce, prostě k ní budeš chovat jinak. Nebudu mi rozkazovat. Já no, prostě odejdu. Já prostě ta výhodná. Tady rozhodu prostě, ať ti to líbí nebo ne. Už to pochop. What the fuck? Nic se budeš ke mně chovat líp. Nebo jako ne. To je nespíš dneska. Vlastně, no to ne, no. Neodcházi, já tě miluju. Honzo, já tě miluju. No tak já jdu. Já prostě už musím jít. No tak teda vypadni, jdi do p***y, tohle je můj barák, jo? Se asi zpamatuj trošku, ne? Jseš podlej na hlavu. Tohle si v mým pronájmu dovolovat vůbec nebudeš. No tak já jdu. Ne, Honzo. Honzo. Ne, ale kdyby ses ke mně chovala jinak, tak prostě já bych s tebou klidně byl, jako. Já nebudu poslouchat jak pes, vole. Co si o sobě myslíš, že tě budu poslouchat? Ve svým pronájmu tě budu poslouchat? Ve svým pronájmu? Kurva! Tak, kolik jsi vážně? Pravno, děkuji za orka. Se podívej, jak se chováš. Já nebudu pořád skákat, jak ty chceš. Shopaholic Adele byla doteď týraná touto osobou a najednou... si uvědomila, že má vlastní práva. Že už není rok 1950. A že může jít volit. I když si upřímně myslím, že této osobě by někdo volební právo určitě měl vzít. Nemusí skákat, stačí, že mi budeš milá hodná. To nejde být každý den v sluníčkova. Jsou i špatný dny. Mm. Tak to prostě bohužel. Dámy a pánové, s tím souhlasím. Ne každý den jde, aby byl sluníčkový. To je pravda. Takové vztahy jsou. Od toho existují dvě věci. Stačí vám na to dvě ruce. Do levé ruky alkohol. Druhé ruce nepotřebujete nic. Stačí klasický pravý hák. A vaše problémy jsou vyřešeny a utišeny. A nebo taky můžete fungovat jako normální lidé, a komunikovat mezi sebou, že jo? Takže asi tak. S tebou taky, no. Já nevím, pozor tady na ten nábytek. Kupovala jsem si ho já. Dám 5000 lidí. Aspoň mi tu židle ještě víc. Slyšeli jste to? Já nevím, jestli to bylo dobře slyšet, ale prostě ona mu tam říká, že ať dává pozor na ten nábytek, že se ho platila sama. A pak. A spoť mi tu židli ještě víc. Prostě zkusí spotit ty hajzla. Ty ve, jak dupe, jak... No jo. Spotřebuji celou židli. No nemlaskej, je to moje židle. Tohle jsem naposledy slyšel v druhý třídě, když jsem si chtěl vzít lepší a hezčí a kreslenou židli na základní škole, ty vole. To je moje židle, ty sráči, mám ji podepsanou, vole, mám tam samolepku, ne vole, já ji chci. Podepis
Vážně to postříkala osvěžovačem vzduchu? A píča furt chodí po patách, vole, mě to úplně drásá uši. Já se říkám, ale proč, prostě proč si nejde někoho takového, jako je ona? Hele, protože on je taky padlej na hlavu, ne, je to taky debílek úplnej. Víš co, že jakoby on je podle mě úplně taky kretén. Jako hloupej a prostě úplně vylízaný člověk. Stejně jako ona, víš, jakože prostě je to píčusek vychcanej, přesně, přesně, jak píše Záporák. Protože prostě on moc dobře ví, jako co dělá, ale zároveň jako funguje to jenom na hloupý lidi. Jo? Jako mě to nějak neosloví a mě určitě nenapadne mu tam posílat prostě follow, víš, nebo ne follow, nějaký jakoby dárky. Jeno. Jsem tady, děkuji. Jsem tady, děkuji. 5200 lidí. Dokážete si představit, že bych třeba tady, jako teď, jako já vím, že bych si z toho neměl dělat srandu a že to není úplně ta stejná, jakoby, situace, jo? Protože z tohohle on může mít prdela tak, ale dejme tomu, že ne, jo? Hypoteticky. Představ si, že já tady streamuju a za mnou můj táta mlátí moji mámu. A já bych byl jako, ty vole, 110 lidí, díky za donate, kámo, díky. Ty vole, dobrá, dobrá mámo, dobrá rána. Lmao. A ještě bych tady dal třeba sásky, ne? A házeli byste body na to, kdo vyhraje. A takhle bych tady prostě streamoval. A byl bych jako... Ty vole! Co mi tady ničíte podlahu? Tu jste zaplatili z toho, že jste mi vytáhli všechny prachy z penzijního. Což je teda actually pravda, dámy a pánové. Ale to je jedno, to tady nebudem rozebírat. Tady vidím mazec, no. Mazec! Aaaa, ta čepice! Jo, ne asi, máma by dostala omylem, nebo omylem, máma by dostala mega granáta a já. Ty vole, mami, ty krvácíš. Díky za 500, hochu, díky hochu za 500, díky. Mami, ty vole, žiješ? Děkuji. Tak teďka nepůjde, půjdu. Sebe nese. Zlato? Zlato! Pro tebe to, já to nechci tu druhou. Nechceš kladovou kávu? Dám si. Co to je? Když teď ho vyhazovala z baráku a teď se ho ptá, nechceš ledovou kávu? Je to pravda. Dáš si kafíčko? Tak tady máš. Káves. Není zač. Děkuji za pusinku. Henry, díky. Jo, Henry, hi Henry. Thank you very much. Budeš už na mě konečně hodná? Jo. To doufám. Nechci být s tebou. Já jsem tak se nikomu takhle nemilovala. Musí se ke mně chovat líp. Pochopíš, proč já jsem stavý den byl hrouku, to bych nebyla sama, ale bylo to zbytečné s ním, protože on mě jako advokát nebo peníze zabral mi moje papíry soukromí. Ale já jsem to taky začal myslet. A ubližoval tě mít mýmu psovi. A je smutný, že se to dozvídám ještě takhle později, jinak by dostal za toho pejska. Thank you very much. Tak musí být na mě hodná. Ty si mě právě vůbec nevážíš, to je problém. To je taky manipulátorský z***, kámo. To je, oni oba dva si nemají vůbec nic vyčítat. Ty si mě vůbec ne... Ty vole, to jsou takový z***, oba dva, kámo. Jako, to je strašný prostě. Přesně, on je manipulátor a ona je nevyrovnaná prostě jako magor, ale on je vychcaný jak díra do sněhu. Já si tě vážím. A když začneš mít takovýhle nálady, začneš mluvit takovou o mě. Jsem taková prostě? Hm. Musíš být prostě to trhat, to prostě já nemůžu být, protože já se tady musím hlídat.
Asi píše to. Dávám 500 lidí. Ty kopišový to prostě ani nekoupíš. Tak by to není nič, ne? Já prostě píš nejdu, já se to jdu hlídat. Děkuji, děkuji. Vem si, víš co, ano, nejhorší, že jakoby jeho zajímají prostě jenom ty čísla a zajímají jeho prostě ty dárky a ty hovna. Jakože jemu vůbec nejde o tu Adélu, jako ani malinko, miniaturně. Když reálně ona se mu tam hroutí před ksichtem a on je. David mi blátil psa. Thank you, thank you, thank you. Cože? Psa, David? Ty vole, kdo to je? Díky, srdce z prstů. Love you. Děkuji, Líčku. Vzájem 5600 lidí. Mazec. Mazec. Já ti vážně stát v cestě, nebudu, jestli chceš někoho jinýho. Nestačí se ke mně chovat. Nebudu ti stát v cestě. To se bude lepší, když fakt dneska odejdu a budu spát. Ne, prosím, prosím. Nebudu ti stát v cestě. Prosím. Mělo bude to lepší. Odcházej, prosím. Třeba se uvědomíš, co máš doma. Co ty bys to měl uvědomit? Mohl spíš se takhle dlouho. Můžeš jít. Odejdu, prosím, ne. Mlaskej si ještě chvilku takhle, víš co? Vypadni, jdi do hajzlu. Typka je, jakoby v Adélině hlavě fungují její personality asi takhle. Honzo, já tě miluju hrozně, mám dědu. Honzo, prosím, já tě hrozně, hrozně mám rád, prosím, prosím. Dědo, p***a, vypadni z mýho bytu. To určitě ty. Kde naposled? Poslední nepomoc. Zde vím 6000 lidí. Bože. Ne, jakoby ono to není už ani podle mě jakoby vtipný, je to spíš hodně smutný. Jako, je to fakt p*** tenhle týpek. Je to fakt hajzo. Jako, já se nedívám vlastně jakoby na jednu stranu té Adéle, že je z toho špatná. Protože vím si, že někomu říkáš a dáváš mu jako najevo, každému normálnímu člověku došlo, že prostě úplně v prdeli, jakoby ta typka. Chápeš? Problém je v tom, že jeho to vůbec nezajímá. Jemu jakoby na ní vůbec nezáleží. Takže jemu je úplně jedno, že je psychicky v hajzlu. On je jako, ty vole, čím víc v hajzlu bude, tím víc penězků. To mě koukáš. Já na tebe hodně jsem. Snažím se s tebou můj slušně. Jasně. Dobrá pohádka. Počkej, prosím. Kámo, to úplně ale i slyšíš v tom hlase. To je fakt, jakože třeba tohle video by měla vidět Nela, protože ona to studuje. Ona studuje ona studuje jakoby komunikaci lidskou a takový věci. A ona třeba měla bakalářku na téma neverbální komunikace a takovýhle věci. Takže jako hodně věcí jako má nastudovaných. A jako poslouchejte, úplně až děsivý, jak moc se jí jako změní všechno. Já to nemůžu, ty se mnou nejsi šťastná. Já tady nechci spolubydlící. Nechci tady spolubydlící, jo. Já dneska odcházím. Počkej, prosím. Ne. Já nechci. Ale říkám, jestli fakt se vůbec nechceš, já ti s tou holkou jinou, jakoukoliv, aby si konečně bubej táta, protože se mi budeš stát, cestě nebudu. Ne, jako hele, oni oba dva jsou totálně jí na hlavu. Protože on s ní taky docela dost dobře umí manipulovat, ale ona je prostě padlá na hlavu tím, jak switchuje ty svoje nálady a je fakt magor. Na druhou stranu, pokud se jemu děje tohle každý den, jo? Přesně, jak to napsal Záporák, ona je hloupá a zlá a on je hloupej a vychcenej, přesně. No a nejvíc jeblí lidi jsou ty, co tam posílají ty dárky. A už mi to nebaví. Hele, já jsem v minulosti měl taky typku, která jakoby, to nebyl sice takovýhle extrém, ale bylo to taky, no, že třeba jako jeden den jsem byl úplně úžasný, pak prostě se mi ani nevozvala, pak prostě já jsem z toho byl úplně jako zmatený, nevěděl jsem jako to, pak jeden den mi psala, jaký strašně hrozně moc chybím, 3,5 týdne jsme se neviděli, psala mi, jak jí hrozně chybím, já jsem jí taky, že jo, logicky napsal, že jí jako chybím, nebudu tady dělat, že jako mi to bylo upí.
a hrozně mi jako chyběla a ona mi psala, že jí hrozně chybím a chtěl jsem jí vidět, tak jsem prostě za ní jel a bylo to v době, kdy byl zákaz ježdění jakoby přes kraje, jo? Že já jsem třeba nemohl ze Středočeského kraje do Prahy nebo do Jihočeského, nebo chápeš, znáš to, jo? A už mi prostě chyběla tak moc, že jsem za ní jako jel a fejkoval jsem, že jedu k doktorovi. A kdyby mi na to přišli, tak můžu mít nějakou pokutu nebo tak. A v té dobu jsem z toho byl ekologicky jako vyukaný, jo? Měl jsem prostě strach, já nevím, že mi na to přijde, chápeš? Prostě nevím, proč jsem se bál. Přitom to nikdo nikdy nekontroloval, mi přišlo. Nicméně, abych to zkrátil, ona mi prostě furt psala, že jí chybím. Já jsem prostě už jí chtěl vidět a přijel jsem za ní, zazvonil jsem u nich doma, byli jsme domluvený, že tam přijedu, jo, to jsme byli jsme domluvený, že tam přijedu, zazvonil jsem u nich doma a otevřela mi její máma a řekla mi, že je s kámoškama na Petříně na víně. Nicméně, tak jsem měl jít za mámou na kafe, no já jsem byl jakoby... Fakt hodně jsem byl zaláskovaný, takže a naivní a blbej, hodně. Takže já jsem tam počkal, místo toho, abych třeba šel za babičkou, víš co. Která jakoby bydlela o 4 zastávky vedle. Já jsem tam prostě čekal. No je to jakoby, ta typka, která jakoby ze mě udělala, jakoby to, proč mám jako takový, nebo ne proč mám, ale prostě mám ty svoje názory takový, a uvědomění díky ní. Asi v práci, no, jako je v práci. No, poslouchám, já dneska půjdu lidi, no mám 2% a Patrik, chcete s váma být. Kamo, kdybych reálně všem na českém TikToku a takovýchhle věcech vysvětlil, proč jakoby takový názory mám reálně a proč takhle funguju, tak si myslím, že i moji jako hejtři mě reálně pochopějí. Na druhou stranu, dneska už je mi to tak jedno a tak zapomenutý, že jsem jenom prostě někde v hloubi duše poznamenaný a vlastně jenom úplně jako no prostě v píči, že jo. Sledování na Instagramu. Přesně, to můžete i vy, blaha.o, děkuju. A ještě nebudete chtít, tak tam ho možná hodím číslo účtu. Michal N, děkuji. Cože? A ještě nebudete chtít, tak tam ho možná hodím číslo účtu. Michal, já se asi taky hodím na svůj Instagram číslo účtu. Nemusíš úplně měřit. Finally! Jo. Lidičky, dejte mi sledování tady. Můžete klidně i na YouTube, mám ho taky tam. YouTube, Instagram tam. Můžete mi tady dát follow. A já okay. Možná přemýšlím, kdybych udělal na Instagramu.